jsem starý aristokrat, stát mi kysi ohrad v okrad, lidem jsem se stal. Ale putí se metovce, konečně zas nejsem moc se stát mi hrad za stát. Přestože jsem rodem šlechtic, v zahradě já bydlím nechýt, stará mi tebe věd. Na sídlišti mají žáku, v našem starým paneláku, já jsem větší klid. Letadlo? No, takový to nejlehčí, ten ultralight. Baronku, ke mně! Ke mně! Jak to jsi si koupila letadlo, když nemáš řidičák ani na auto? Podívej se na mě, s tebou mluvím. Jestli se to podaří tady na té malé zahradě dostat nahoru, tak první, co uděláš, že urazíš ten komín i s čápem. Jo, že to napálíš do svatý barbory. Už ten bys on zase brambory? Já myslel, že dneska chlebík a zase brambory. Půjď tam jim na sabo. Jsem ty prachy neměl rozdělovat, nemáte rozum. Sakvý všechno rozkutálíte. To já jsem tati barone daleko rozumnější než baronka matka. Já si zatím dneska koupila jenom postel. Prosím tě, jakou postel? To ti nestačí ta zámecká z nebesama utrácet prachy za postel, či vyčet zbytečně. To ti, barone, v mý posteli se nedá spát. Když se lehnu na záda, bolí mě záda. Když se lehnu na břicho, bolí mě břicho. Když se lehnu na bok, bolí mě bok. Když se v ní miluju, bolí mě kolena a lokty. To všechno tě bude bolet v každý posteli, čověče. To není pravda, tohle je úplná novinka. V tý nebolí vůbec nic. Ale doufám, že to není ta vodní postel. Dřív nebo později to prdne a vytopí to celý zámek. To není vodní postel, to je vzduchová postel. Co to za blbost, kolik to stálo, čověče? Dostala jsem fantastickou slevu, normálně stojí asi milion, ale mě jí dali za 900 tisíc. Ježišmarja, plodím jenom kreténe, ona dá 900 tisíc nějakým zlodějům za nějakou nafukovací madraci. To není nafukovací madrace. V té posteli se spí na vzduchovém polštáři. Komteso, ale v něčem ten vzduch musí být přece, ne? Ten vzduch není v ničem. Zapne si vypínač a asi 1000 trysek vytvoří vzduchový polštář, na který si lehne. Ty si dáš srandu. No to jsou vlastně ty čluny, co lítají na vzduchovém polštáři přes bažiny. Akorát jsou vzhůru nohama. No, to musí být strašný kravál. Má to několik rychlostí, tati barone. Když zapneš jedničku, tak ležíš 30 cm nad postelí. Když tam dáš dvojku, tak můžeš spát metr vysoko. A když tam prdneš trojku, tak spíš jdeš nahoře u stropu. Ale to nesmí vypnout prout. Stává se z vás typická konzumní společnost. Máme prachu jako šlupek a co? Můžeme si koupit i letadlo a co? Můžeme se tady na zámku válet od rána do večera, přežírat se, opíjet se a co? Když jste šlechtici, tak vás tento nesmí uspokojovat. Mě to uspokojuje. Uspokojuje? Chcípneš jako živočišná roura, po který na tom světě nic nezbyde. Chcípneš zapomenutá jako většina plebejců, kterým celý život šlo jenom o žrádlo, o pití a o věci. A o mrouskání. Jaromír, že ty nejseš úplnej blbec. Všechna čest, začínal jsi sice ve zvláštní škole, ale dotáhnul jsi tu až na předsedu ZOKSČ. Ale my šlechtici máme navíc. Nikde se o tom nesmí psát, jo, ale je veřejným tajemstvím a každý patolog vám to řekne, že lidi modrý krve mají dvakrát větší mozek než plebejci. To jsou keci, ty vole. To nejsou keci, Jaroměře. Podívej se do nějaké neurochirurgické literatury. Tam se dozvíš, že už někdy v 18. století afričtí lidojedi přepadli výpravu německého šlechtice Johannese von Heidelberga. Nejdřív snědli jeho, protože byl nejčistší, a pochutnali si na jeho velkém mozku. A když potom postupně začali jíst členy výpravy, tak byli velice zklamaní, protože jejich největší laskominku mozeček měli ostatní dvakrát menší než jejich urozený vůdce. A vy máte zase kratší tohleto. To je pravda. Jak jsi to viděla, Šerem? Jak jsi to viděla, kurva dala? To, že nám šlechticům Bůh nadělil větší mozek, to nás zavazuje. Naší povinností je hnát vývoj světa vpřed. My musíme objevovat, zdokonalovat, vynalézat a přestože nám k tomu naše prohnilá demokracie nedává mnoho příležitostí, musíme aspoň skrytě vést plebejce k lepším zítřkům.
A odměnou za to se nám dostane věčný slávy a světlý památky. Je přímo naší povinností vstupovat do dějin. Třeba i negativně. Je lepší prostavit se jako padouch, než chcípnout jako anonym. Já do toho sice jako původem plebejk nemám co kecat, ale měli byste si dávat pozor, abyste se pro něco neobětovali a po smrti po vás stejně neštěknul ani pes. No to by bylo hrozný, no ne. Tomuhle riziku se vyhneme, když naší hlavní motivací bude mediální sláva. Nesmíme se vrhat na věci, které jsou mediálně nezajímavé, jako nazbírání známek, rybaření, zahrádkaření, jazz. To je pravda. Člověk se navěky proslaví, když se mu podaří udělat nějakou velkou věc pro národ. Třeba založí nějaké město, nebo pro svoji vlast vybojuje nějaké území, nebo svoji vlast nějakého zbytečného území zbaví. To se nám těžko podaří, ale proslavit bychom se mohli naopak něčím, co národ příšerně naštve. Každý národ příšerně naštve, když se mu šáhne na jeho národní symboly. Já jsem kdysi vymyslel, jak jednou ranou příšerně naštvat Čechy Moravák, jo. Já bych odbagroval horu Říp a tou hlínou bych zasypal Macoku. A taky by se český vlastenci naštvali, kdyby jsme Žižkovi na Vítkově na té jeho soše urazili ten palcát a dali mu do ruky místo toho třeba hokejku. Nebo Dudy. Vidím, že na negativní proslavení máte docela dost nápadů. Nebo bychom se mohli proslavit nějakou loupeží století, třeba něco jako byla slavná vlaková loupež. Ale pojďte, ukrademe korunovační klenoty. Nebo, co by si s tím dělala? To se nedá prodat. No já bych to nosila. Tady ve Zbraslavicích na zábavě každý ví pydlej, co to je. Ale aby to tutově nikdo nepoznal, tak bych si to pro jistotu stejně přestříkala nějakou jinou barvou. Budiš, Libuno, ta briliantová čepice by se ti možná na hlavě docela výjímala, ale co budeš dělat s tím žezlem? No já bych to nosila v kabelce a když bych šla v noci ze zábavy a otravoval by mě nějaký chlap, no tak bych to z té kabelky vyndala a majzla bych ho s tím po hubě. A už brilanty lítaly. A jemu zuby zuby. To by ho odradilo, no ne? Já bych se přece jenom snažil proslavit něčím pozitivním. To by bylo vymyslet něco tak převratného, jako když si vymyslel Edison tu svoji žárovku. To by byl, pane, zápis do dějin. To by bylo slávy. Žárovka, která svítí, to je toho. Ale vymyslet tak žárovku, která by dělala tmu, to by bylo. Žádný žaluzie, žádný rolety, žádný klapky na oči. Přijdeš v poledne domů, chceš si zdřímnout, otočíš vypínačem. A tma jako v prdě. Já mám taky zajímavý nápad. Největší starostí bohatých lidí je, aby nebyli vykradený, jo. Bezpečnostní agentuře nevěřejí, poplašnému zařízení nevěřejí. Nejspolehlivější ochranou se ukazují být bojoví psi, jo. No ale těch se lupiči lehko zbaví otráveným buřtem. Je možná napadla nejspolehlivější ostraha, kterou lupiči nevočurají nikdy. Jaká, tati barone? Se strojem umělýho motorovýho zlýho psa. Se smějete, jo. Ale s pomocí různých počítačových odborníků, inženýrů a mechaniků, motorovýho psa se strojem a pustím ho na vás, tak vás smích přejde. Začínám ti věřit, tatíčku barone. A ten pes bude mít tři funkce, jo. Když se tam naprogramuje první, tak ten pes skočí po všem, co se pohne a zakousne se do nohy, že jo. Když se tam dá druhá funkce, tak se zakousne do zadku a když se tam dá třetí funkce, tak ti ukousne kulky. A bude ten pes, tatínku, barone, na benzín nebo na naftu? Prosím tě, to není důležitý tohleto. Mě taky napadlo, že bude asi výrobně nejjednodušší, když ten pes bude mít místo železný cvakající huby kotoučovou pilu. To bude hrozný. Myslím si, že lupiči se ani nepřiblíží k zahradě, kterou budou křižovat motorový mrchy se spuštěnou kotoučovou pilou. Děkujte, a co když se majitel vele opije, zapomene ty motorové psy vypnout a vleze na svoji zahradu. První čokl mu řízne nohu. Majitele takhle střežený chvil sice nikdy nebudou vykradený, ale budou většinou bez nohy. Pojďte vymyslet něco vědeckýho. Napadlo mě, že když je v učebnicích přírodní zákon o spojených nádobách, že by tam měl být přírodní zákon i o nespojených nádobách. Myslím, jak tě to napadlo? No, přemýšlela jsem o tom. Jak by ten zákon zněl?
No, že ve všech nádobách, které spolu nejsou spojený, může být hladina různě vysoko. To si blbý, co? No tak s tímhletím se, Komteso, asi neproslavíš. S tímhletím se do učebnic nedostaneš. Já jsem si to myslela. Tak proč s tím otravuješ, když jsi věděla, že je to blbost? Hele, vykašlem se na vědu, tudy cesta nevede. My máme tak maximálně na nějaký hrdinský čin. No ten může udělat každý blbec. Já ti poradím hrdinský čin, při který možná přijdeš o život, jo? Zítra půjdeš do Ostrova do hospody, až tam těch 30 dětků bude sledovat ten zítřejší zápas Sparta Slavie, jo. A těsně před koncem zápasu, jo, třeba těsně před penaltou, jo, půjdeš k televizi a přepneš jim to na ošklivku Katku. Taky, že možná přijde o život. To 3 vteřiny po přepnutí kanálu bude mrtvá. Já ze školy vím, že se v minulosti hrozně proslavily různý historický falzifikáty. Co vyrobit nějaký podvrh a někam ho nastražit, aby ho nějaký blbec našel? Aby ten cizí blbec byl slavný, že jo? Správný postřeh, Jaroměři. My si ten podvrh musíme sami objevit. Ale nesmí prdnout, že to je podvrh, že jo? Stačí se nad starou kůži, naučit se staré písmo a nějakou zkomolenou latinou na to něco zajímavého napsat. No, pak se to dá na chvilku do trouby a potom mi uhlíková expertiza ukáže žádoucí stáří toho dokumentu. A co tam napíšeme? No něco, co svět zajímá, no. Křesťanský svět nejvíc zajímá život Ježíše. Mohli bychom tam třeba napsat, jak se Ježíš jmenoval příjmením. To se, myslím, moc nepsalo. Jenom, že byl z nějakého Nazaretu, nebo co? Napište tam, že se jmenoval Ježíš Nová. Není ani jistý, jestli v tom Zapadákově tenkrát měli nějaký příjmení. Možná, že by lidi zajímalo, jaké bylo Ježíšovo původní povolání. O tom se, myslím, taky moc nepsalo. No nejspíš byl něčím vyučený, ne? Byla jsi vyučený elektrikář, Komtesi. Ještě se na tom pergamenu takhle blbě vtipkovat. Urazíte spoustu Čechů. Víte to, že teďka v té poslední anketě o nejoblíbenější světovou osobnost skončil Ježíš na 3. místě, hnedka za Bubílkovou a Jágrem. Víte co, žádné podvrhy dělat nebudeme. Praskne to na nás a nějaký náboženský fanatik nám zapálí zámek. Tak necháme na pokoji náboženský věci a pojďte našim historikům podvrhnout něco jiného. Nejlepší by byl drb o nějaký známý český osobnosti, ale muselo by to být něco opravdu šokujícího. Třeba, že pravotec Čech byl muzik. Já bych u náboženství radši zůstal, jo. Když se člověk proslaví přes něco katolického, je také potom slavný u všech křesťanů. A to je nejméně miliarda lidí. Hele, co kdyby jsme vymysleli, že se tady kometě za zámkem zjevila Panna Maria? To by byla, pane Sláva. Proudili by sem 1000 věřících, pořádali by se tady poutě a procesí, možná, že by přijel i papež. A kometa by mu o tom zjevení vyprávěla. To je kravina. Míst, kde se zjevila panenka Maria, je spousta. Je v tom strašná konkurence. Víš, jak dlouho by nám trvalo, než bychom přetáhli lidi z ostatních poutí? Komtese se musí zjevit někdo jiný. Již mám další geniální nápad. Komtese se musí zjevit Josef. Ten se ještě nikomu nezjevil. To je pravda. No. Josef se nezjevuje, kašle na to. Když se Josef zjeví poprvé tady u nás, tak to bude bomba. To budou poutě, to budou procesí. No ale já mám obavu, že Vatikán nebude chtít mít s tím naším Josefem nic společného. To naše poutní místo nám papež nikdy nevysvětí. Tak mu pohrozíme, že se jinak obrátíme na Židy. To jsou všechno slepý uličky. Mám strach, že se nikdy neproslavíme. Už to mám. Jsem na sebe naštvaný, že mě to nenapadlo dřív. Vejdeme do historie a dostaneme se do učebnic, když aspoň na krátkou chvíli uděláme státní převrat. Líbí se vám to? Přeskočilo ti, bratře barone. Vždyť nás postřílej. Proč by nás postříleli? Uděláme něžnej státní převrat. Jak, prosím tě, teď za náma nikdo nepůjde. Zůstaneme osamocený. Když vylezeme v televizi, budeme lidem nesympatický. Hlavně ty, tati barone. Co si to dovolíš, ty smrade? Chceš být barone miláček národa a i tady ve vesnici všechny sereš. Ale uklidněte se. Bude to míru milovný pokus o převrat. Nikdo za náma nemusí jít. Jo, než se to všichni dovědějí, tak už budeme dávno potlačený. Nemluvil jsem o televizi, stačí, že se zmocníme na chvíli nějakého malého rádia. A tati barone, vyhlásíš do éteru, z koho se stává vláda?
No samozřejmě, zmocníme se nějaký stanice, oznámíme svržení Topolánkovy vlády a vyhlásíme uherskou monarchii. Já se vyhlásím králem a vás jmenuji ministrama. Uherskou monarchii? No se neudržíme u moci ani 5 minut. No tak českou uherskou monarchii, no. Řekneme, že Habsburkové na to ohrnují nos, no. A takže jsme se to jako potomci uherských šlechty ujali, že jo. Nakonec jako monarchie jsme se naposledy jmenovali Rakousko-Uhersko, tak máme na nástupnictví právo. No, to zní docela věrohodně, tatíčku barone. A kterýho rozhlasu se chceš jako něžně zmocnit? Když jsem říkal něžně, tak jsem měl na mysli, že nebudou žádný mrtví. To neznamená, že se nebudeme muset prát. Já se s nikým prát nebudu. Pedla by mi podpeda. Tak tě nemenuji žádným ministrem a je to. Tati barone, a když se budu prát za naší věc, můžu kousat a prskat? Můžeš všechno, když nám to pomůže dobít stanici. A budeš za to ministr obrany. Řekněme, že se nám podaří nějakou chvíli vysílat. Ale jak tu naši monarchii vyhlásíš? Co řekneš lidem? Tak řeknu, že došlo ke státnímu převratu, že Mirek Topolánek a Venca Klaus už jsou zavřený v Daliborce. Že už se učí hrát na housle. Řeknu, že chceme navázat na dobrou tradici Rakouska-Uherska a že vyhlašujeme Česko-Uherský království. A tatíčku barone, čeho já budu ministr? Já bych chtěla nějakou flákárnu. Myslím, že dokonce existuje nějaký ministr, který ani nemá žádný ministerstvo. No myslím, že jediný, co dělá, že se ho jednou za měsíc někdo zeptá, jestli by něco šlo, no a on mu řekne, že to nejde. Nevím, jak se to teda jmenuje, ale myslím, že to u nás dělá takovej jeden hrozně sympatický starší ušatej pán s hlubokým hlasem. Libuno, neotravuj teďka bratra s takovými detaily. Bratře, prosím tě, můžeš nám říct, jak si konkrétně představuješ to uchopení moci? Já nejdu do ničeho, co by ohrozilo zdraví a životy naší rodiny. Prosím tě, neboj, proběhne to úplně v klidu, jo. Vnikneme do nějakého menšího soukromého rádia, který nestřeší žádný ozbrojený vrátnej, třeba do Country and Western rádia, no. Ty jsi spadnul z višně, nebo co? Do Country and Western rádia? Vždyť tam má každý redaktor kolt u pasu pod sakem. Udělej z nás řešeta. Richis má pravdu, já jsem v hospodě slyšela, že jejich ředitel nenosí do práce jenom kolt, ale i laso. Víte co, tak se zmocníme studia A v Karlíně. To poslouchá taky hodně lidí. Já to tam moc dobře znám, protože jsem tam chodil nahrávat s naším souborem Teplý madrigalista. Dělá tam jen pár podvyživených redaktůrků a ve vrátnici je jenom jedna stará bába. Pistoli je zaženeme do sklepa a tam je zavřem. Já vím, kde je to studio. Hned kousek vedle, chodím do kasáren za vojákama. No ale jestli jsou vedle kasárna, no tak to na nás můžou poslat tank. Já co, když něm bude sedět nějaký magor a hnedka to do nás našije? Tak takhle daleko to nesmíme nechat dojít, jo. Libuno, ty budeš nahoře na střeše za komínem a budeš pozorovat v okolí, jo. A jakmile uvidíš tank nebo policajty, tak nám okamžitě zavoláš, my ukončíme vysílání a rychle vyběhneme před barák s rukama nahoře. Takže když dorazí vojáci, policie a reportéři, tak to už budeme vlastně potlačený, jo? No, ale to už budeme slavní, že jo? Ano. Ale na jak dlouho půjdeme asi tak do vězení? Kolik nám tak můžou dát? No vlastně Emre a baronka mají papíry na hlavu. Vy tři jste penzisti. Takže, pane bože, jenom já a Kometa jsme plně trestně postižitelný. No, to je pravda. Emre a baronka matka budou osvobozený. Já tady s bratrem a s Jaroměřem my dostaneme podmínku a ty tadyhle s Komtesou dostanete tak roček. No. A za vzorné chování a kamarádění se s bachaři vás v polovičce trestu můžou pustit. Hele, jestli tam Kometo budou pěkný bachaty, tak si jako ženský docela polepšíme. No, když to tam bude dobrý, tak se to tam třeba i protáhneme, že jo? Sypiš? Napíšeme dopis ministrovi spravedlnosti, že ještě nejsme úplně polepšený, že bychom ještě potřebovali takovej roček. Že jestli nás pustí hned, tak půjdeme do prvního rádia a hned tam uděláme další puč. Nepučím, Emre nemá peníze, nepučím. Bývám bohle, pane bože, mě teďka něco napadlo.
My můžeme vyhlásit naši česko-uherskou monarchii a vůbec nemusíme dobývat žádný rozhlas. My nemusíme ani vytáhnout paty tady od nás ze zámku a můžeme začít hned. Jak to chceš udělat? No, teď nám po ruských vojácích zbyla ve sklepě ta veliká vysílačka. Dalo by se to zprovoznit ještě? Samozřejmě. Stačí dobít baterie a vytáhnout anténu na střechu a můžeme začít vysílat. Já se narvu na střední vlny hned vedle Prahy 1 a bude nás slyšet po celé republice. Možná taky v zahraničí. Když bude příznivé počasí, můžou nás chytit až ve Španělsku. Já taky chytit něco ve Španělsku. Já chytit vody jedna holka. Iba za tmunkárem ještě ne. To je tak silná vysílačka, že to chytí až ve Španělsku, jo? No jo, měli to na spojení s Moskvou. Strejdo rytíři, já umím s tím vůbec ještě zacházet. Milá komteso, kdo byl jednou na vojně u radistů, nezapomene vysílat nikdy. Bratři, já pro ní dojdu, jo? Tak běž a já se zatím připravím projev k národu. Ale myslíte si, že to Ignác s tou vysílačkou zmákne, jo? Já bych mu teda moc nevěřila. Pamatujete si, jak měla tato televize ještě před 15 lety slabý zvuk? Ten se do toho dal, že to opraví a od té doby nemá ta televize zvuk žádnej. Já mu teda taky moc nevěřím. Pamatujete si, jak zvany z výpustního otvoru špatně odtékala voda? A jak to Ignác opravil a jak potom do vany výpustním otvorem dobře přitejkala žumpa? To bylo hnusný, v tom se nedalo koupat. Možná máte pravdu, jo. Já měl zase rozbitý holicí strojek. Vždycky jsem se holil, tak jsem mi zakousnul do ksichtu, no. Ignác mi to opravil a bylo to pak ještě horší, jo. Kousal dál a co víc, vždycky se do mě zakousnul, tak už nechtěl pustit. Ale vysílačkám snad rozumí dobře. Když je to tak silná vysílačka, tak to naše vysílání může slyšet hrozně moc lidí. Přesně tak, jo. Toudentou dobou Prahu 1 poslouchá tak 500 000 lidí. A ty to rozkecají a zatelefonují zbytku republiky. Panenko Maria, začínám se toho bát. Hronko, opovaž se nějakého policajta tím flaknout. Představte si, že to tam leželo 30 let a ta baterie je pořád ještě nabita. Ruská baterie je ruská baterie. Kam se hrabe bulharská, viď? Libuno, prosím tě, pojď sem. Ty jsi horolezila, takže vylezeš na střechu, tady máš anténu, uvážeš ji na komín a počkáš tam, dokud nezahledneš přijíždějící policajty. Jakmile uvidíš první jejich auto, přijdeš nám to sem dolů říct, jo? Hledu, ale chci být minister spojů. No a zase jsem ve svém živu. Naposledy jsem u toho seděl, když jsme v 68. se soudruhem Indrou naváděli sovětská letadla na letiště v Ruzyni. Já myslím, že už ta Libuna by tam mohla být. Bratře, přišla tvoje chvíle. Jsem těsně vedle Prahy 1. Zrovna tam nějaký recitátor potichu kuňká něco z Máchova máje, toho přeřveš 1-2. Já to schválně stopnu, za kolik minut po začátku našeho vysílání tu budou policajti. Tak, mikrofon, můžeš číst prohlášení. Voláme všechny čestné Čechy, Moravany a Romy cikánského původu, kteří již mají dost zkorumpovaných demokratických politiků, pokrytecké rovnosti mezi lidmi a frází o svobodě. Postavte se všichni za nově ustanovenou vládu česko-uherské monarchie, do jejíhož čela jsem se postavil já, baron Romedus Cyrani von Bolehaus. Jmenuji i nás ministry. Pojďme prděl s tím teď. Občané, vyjděte do ulic a postavte se za rod Cyraniů, který vzal na sebe břímě zodpovědnosti za státní převrat, za sesazení a uvěznění Topolánkovy vlády a prezidenta Klause a za znovu vytvoření království v českých zemích. Pryč se svobodou, pryč s demokracií, pryč s kapitalismem, pryč se svobodnými volbami. Naše šlechtické geny jsou větší zárukou inteligentního vedení národa, než kdejací mamlasové nezodpovědně zvolení jinými mamlasy. Ať je Matyáš Korvín, ať je Franz Josef, ať je Josef II., ať je váš nový král Romédus I., ať je královna,
ať žije princezna, ať žije Kašpárek, ať žije Ježibaba. Ať žije... Kouru, běží na nás po schodech urna. Urna s dědečkem, víš ty. Tak dědeček, já měl taková dědečka. Iba Boldovek, ten nevím, že mu ta žíku čapá je buta. Jsi nám řekla brzo, krávo, jsi neviděl přijíždět. Já jsem si dělala nechty. Policie, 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 všichni na zem. Au! Nechceš? Ticho! Koukám, že hlava rodiny byla jenom půl roku v blázinci a myši už mají pré. Na místo! Zase myslíš jenom na sebe, viď? A co my? My jsme snad s tebou nebyli půl roku v blázinci. Kvůli tvýmu blbýmu nápadu se státním převratem. Říkal jsi, že nás proslavíš všechny a zatím si v rozhlase při vyhlášení monarchie jmenoval jenom sebe, sobečku. Jmenoval jsem ještě královnu a princeznu. Děvčata mají, bratře, bohužel pravdu. Myslel si jenom na sebe. V blázinci jsme byli všichni, ale noviny psali jenom o tobě. Psali sice, že jsi kretén, ale jsi slavný. To je pravda, že jsem jmenoval jenom sebe. Ale já jsem vy a vy jste já. Co pak vám nestačí, že jsem proslavil jméno Cirány? Já nejsem žádný Cirány, já jsem Jaroměř Kotula. Nic jsem nevymyslel, nic jsem neudělal, nic jsem neříkal do rozhlasu a stejně jsem byl půl roku v blázinci. No jo, ale jestli ty jedinej nejdeš opravdu blázen. To byla blázně s Limitem. Co já s váma tak dlouho byla, to byla blázně s Perkele. Já myslela, že vězení, já myslela, že politická mučení a zatím blázen. Jak jsi, prosím tě, mohl myslet, že jsi ve vězení? To ti nebylo divné, že jsou všude okolo ženské v bílých pláštích a že dostáváš každý den studené sprchy a že každý měsíc dostáváš elektrošoky? Já myslela, že elektrická křeslo. Je bylo divné, že je pořád živá. Ale budí se metovce, konečně zasnem se, moc se stáv mi hrát zastav. Přesto, že jsem hodem šlechtic na hradě, já bylím nechý, stará mi vylevy. Musím ještě dojížáku, všem starým paneláku, já jsem ještě.